Ahojte, vítám vás zpátky na svém YouTube kanále. Kdo mě ještě neznáte, jste tady poprvé, moje jméno je Barča. A jsem kosmetička, pizážistka a tak podobně. A v dnešním videu se podíváme na jednu konkrétní kosmetickou značku. Je to značka dekorativní kosmetiky Ere Perez. Schválně mi dejte do komentáře vidět, jestli vám to něco říká, nebo to slyšíte poprvé. Je to značka přírodní kosmetiky, dekorativní, a oslovila mě vlastně společnost nebo e-shop Lady Bio, kde tady tu kosmetiku prodávají nebo nabízejí, abych to pro ně otestovala, že je zajímá můj názor a ukázala samozřejmě i tuto značku sledujícím, svým sledujícím, a řekla jsem si, proč ne, protože já mám ráda, ať už teda dekorativní kosmetiku, tak i právě přírodní dekorativní kosmetiku. Myslím si, že je to něco, co dneska se cení čím dál víc. Chemie kolem nás je spoustu, takže když můžeme té chemie trošku ubrat, třeba v rámci dekorativní kosmetiky, tak proč to neudělat? Ale hlavně taky spoustu žen bývá alergických na dekorativní kosmetiku, na řasenku, prostě nesnesou tam nic. A vlastně Ere Perez značka se proslavila řasenkou, mandlovou řasenkou, takže s přírodním složením, mám ji i tady, vypadá takto, já vám to pak ukážu v detailu. Já si pleť ještě nejdřív teďka připravím, nedám si teda žádnou vyloženě podkladovou bázi, ale dám si krém takový, protože on je fakt skvělý podklad pod make-up, mimo jiné. A je to teďka novinka, krém od Larenzu s CBD vlastně olejí s kanabidiolem, 100 mg obsahuje a fakt mi jako sednul, je super. Ještě než se začnu líčit, než vám ukážu kosmetiku, mám pro vás jednu zprávu. Nevím jak tady, ale ti, co mě sledují na Instagramu nebo třeba i na Facebooku, tak jste si odhlasovali ve stories, že by vás zajímalo video, jak si vytvořit nebo udělat laminaci obočí, takový jako návod. Návod jsem natočila, mám ho pro vás připravený a v té době, kdy vyjde tohle video, tak už budu mít spuštěný tady na YouTube svůj klub, nebo členství, nebo jak to nazvat, které jsem si říkala, že otevřu právě pro ty z vás, které zaprvé mi chtějí být blíž, chtějí třeba být se mnou v blížším kontaktu. Bude to takové místo, kde budou další tipy a triky ze světa líčení, takže tam budou i návody právě krok za krokem, ať už na různá denní, večerní líčení, nebo jak si třeba vybrat správně make-up, jak ho aplikovat. Mám tam těch návodů docela dost připravených pro vás a chci právě dát vám takhle možnost zaprvé mě podpořit, samozřejmě touto cestou, takže budu moc ráda, pokud vás to bude zajímat a chcete se stát členy mého klubu. A za druhé, hlavně, aby jsme si třeba byli blíž, protože, jak říkám, bude tam unikátní obsah, budu tam, nebo plánuju tam s vámi mít i nějaká třeba živá vysílání, interaktivní, kde vám poradím třeba s výběrem kosmetiky, ať už pleťové nebo dekorativní. Takže jsem si říkala, když je tato možnost, když je tato funkce na YouTube, proč to nezkusit? No a uvidíme, jak se vám to bude líbit, jestli budete chtít být se mnou takhle v klubu, v kontaktu, a kde to bude více interaktivní a osobnější, než takhle veřejně. No a podle toho uvidím, co dál. Takže to jsem vám jenom chtěla říct na začátku. Pokud vás zajímá návod nejenom teda na laminaci obočí a spoustu takových podobných dalších návodů, určitě budu vymýšlet unikátní obsah do klubu, plus samozřejmě návod na líčení, tak se přidejte a přidáte se tak, že stisknete na tlačítko vedle, vlastně pod videem je subscribe nebo odebírat, tak vedle toho bude přidat se do klubu, nebo něco v tomto smyslu. Takže tamto tlačítko najdete, uvidíte podmínky a já se tam na vás budu určitě těšit. Takže pleť jsem si připravila, ta, a vlastně po tom krému ta pleť je fakt taková hned zhydratovaná, krásně se na to aplikuje make-up a začneme teda make-upem. Je to make-up ovesné mléko, je teda za 929 korun, má krémovou, takovou hutnější konzistenci a obsahuje unikátní pečující složení, jako jsou právě ovesné mléko, broskev, vitamin E. Má dobré krytí a mám odstín honey. Je tam, když se podívám, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, je tam 6 odstínů, takže si myslím, že se tam dá jako určitě vybrat.
Aplikuju to teda štětcem, ten make-up. Určitě se bude dát aplikovat i houbičkou, takže opravdu záleží na vás. Ale mým cílem je vám teď ukázat, jak krásně kryje. Já se vám ještě přiblížím. I jako v tenké vrstvě, krásně tu pleť sjednotí. Musí vám samozřejmě sednout odstín, to je ještě druhá věc. Já jsem světlý typ, mám žlutý podtón, takže doporučuji se vždycky jako opravdu dívat i na ten podtón. Oni to tady mají popsané jako světlý porcelánový, světlý krémový, béžový, takže já mám ten honey. Já mám světlý krémový honey, jenom abyste měli představu. Když by třeba jste hledali nějaký make-up, který je vhodný na citlivou pleť, že vám žádnej nesedí, tak tohle by se vám mohlo líbit, stejně tak s ostatními samozřejmě produkty. Jinak značka Airpress vznikla v roce 2004. Je to kosmetika bez parabenů, minerálních olejů, nějakých mikroplastů, co tady ještě máme, parafínu, to je taky docela hodně důležitý, bez minerálních olejů, nanočástic a nějaké petrochemie, prostě bez chemie. Jo, opravdu jako jde tato značka cestou přírodního složení. Jenom abyste teda viděli, jak to krásně kryje, dělá to pěknou pleť, nevysušuje, má opravdu fajn krytí ten make-up, ale nedělá to žádnou masku, žádnou krustu. A to jsem ho ještě neskoušela tou houbičkou, zatím jsem opravdu zkoušela jenom takhle štětec. A přijde mi to velmi takové přirozené, jemné, fakt pěkný. Ještě dodělám to čelo trošku a posuneme se na další produkt. A to je právě ten korektor a ten mě fakt jako nadchnul. On je takové tuhé konzistence, takže je takhle v kelímku. Je to tuhý korektor, mám ho ve stejném odstínu jako honey. Kdybych si měla vzít pod oči, teďka třeba na projasnění středu očního, na projasnění středu tváře, tak si vezmu o odstín světlejší, ale měla jsem právě přesně k barvě make-upu, takže mám to takhle do dvojky. Je to tedy korektor s arnikou pro sjednocení pleti, má příjemnou takovou konzistenci, kryje právě tmavé kruhy pod oči, má maskové pupínky, pigmentové skvrny, opravdu krásně zakrývá, je tam složení s arnikou, kakaovým máslem. Takže je právě i vyživující střední až silná krivost, což můžu potvrdit. Nanáším ho vlastně takhle na prst, klasika, na ťupu, kde je potřeba. Takže já především vždycky kruhy pod očima, že jo, oční okolí, to je prostě moje devíza. Tmavé oční okolí a opravdu nádherně v tenké vrstvě stačí úplně malinko kryje. Můžete posoudit před a po vlastně jedno druhé oko, jak to krásně dokáže zakrýt, případné i nedokonalosti. Krásně to prostě zaťupete tím, že to je taková hutnější konzistence, tak opravdu s tím jde krásně zakrýt ty nedokonalosti. Ale hlavně u těch nedokonalostí vybírejte barvu korektoru v barvě make-upu. Proto já mám honey. Honey, protože je to takhle správně. Mám 100% jistotu, že mi to sedne k tomu make-upu a nebude, ještě to druhé oko bych si mohla dodělat, čo? A nebude to potom být, kdyby to bylo světlejší, ten korektor, a dala bych si ho na oční okolí, tak je to v pohodě. Na oční okolí si můžeme dovolit právě o odstín světlejší, až dva odstíny, ale na ty pupínky, nedokonalosti ostatní, potřebujeme to vlastně schovat, v barvě make-upu to potřebujeme sladit, jo? Takže na to pozor, na to si dejte pozor. Když bychom si na akné nějaký pupínek dali světlý korektor oproti make-upu, tak naopak to zvýrazníme, tu nedokonalost. Takže to všeobecně, když budete vybírat korektor a make-up, tak si uvědomit, na co ten korektor potřebuju, na co ho chci a případně si ho vzít ve dvou odstínech právě. Takže takhle vypadá zapudrovaná pleť, takhle vypadá make-up. Dejte mi vědět, co se vám, jak se vám to líbí. Trošku jako je na mě malinko možná tmavší, když se podívám tady ke krku. Jinak možná, pokud uvidíte u mě fleky tady, tak to mám ze samoopalovacího spreje, který jsem právě testovala a je to katastrofa. Tady mám úplný fleky jako. V životě už ho nepoužiju, takže ten určitě nedoporučuju, ale na to se podívám v nějakém dalším videu. To byla jenom taková vsuvka. Jedeme dál. Ještě si tady doladím bronzer. Dám si tady ten klasický Hoola bronzer. Benefit. Trošičku tam dodám definici. Má samozřejmě Airpress i bronzery, ale já jsem dostala na testování 4 vybrané produkty a
s těma budeme pracovat, ty vám ukážu. Dalším produktem bude tento Ere Perez Cheek and Lip Tint. Jsou tam dva odstíny, já mám v odstínu Fun, ještě je tam odstín do červeno-oranžová, cena je 769 korun. A jinak je tedy dlouhotrvající, je to multifunkční líčidlo, takže super na cesty. Dokonce je tento produkt ohodnocený Asociací vizážistů a stylistů v roce 2019, takže díky tomu ho vyzkoušelo pár vizážistů, kteří byli v porotě a tím, že ho ocenili, tak byli s tím určitě spokojení. No a já vám teď ukážu, jak funguje. Je to klasický aplikátor jak na rtěnku nebo na les. Je velmi, velmi pigmentovaný, jo? Takže bacha na to. Je to něco jak matná tekutá rtěnka. Dává se to v takové, je to také hodně vodové. Hodně vodové, je tam hodně pigmentu, což u toho je potřeba hlavně počítat s tím, když si budete dávat to jako tvářenku, že je potřeba to rychle rozpracovat. Pokud to neuděláte rychle, uděláte si fleky a už to budete muset potom odlíčit, už to nerozpracujete. To se mi právě stalo při tom, když už jsem to zkoušela. Takže takhle to nechám zaschnout. Já si třeba na to ráda dávám lesk nebo něco v tom smyslu ještě. Takhle si dám ještě trošku na ruku. Rozpracuju to tam. A v podstatě to rozpracuju na ty tváře. Já jsem si to ťupala i štětečkem tam. Ale za mě teda lepší si to rozpracovat takhle prstem. A jako vypadá to určitě více přirozeně. Za mě se teda jednodušeji pracuje s tvářenkama pudrovýma. Tohle mi přijde hodně takové, že se s tím dají nasekat prostě chyby, nebo udělat si fleky, nebo jak bych to řekla. Takže tak asi za mě, co se týče jako k produktu té aplikaci. Já si to dám jenom velmi takhle jemně, tu tvářenku. Jak vidíte, že prostě tam je velmi jemná. Ještě to trošku právě, aby jsme to zafixovali, zapudruju. Ono se to tím ještě trošku stlumí, takže když byste to někdy jakože přehnali, s jakoukoliv jinou samozřejmě krémovou tvářenkou, tak to zapudrujte, ono to se ztratí. Mně to takhle jako stačí. Takže to by byl takhle multifunkční produkt, pokud máte rádi multifunkční produkty, že to máte dva v jednom, jak na rty, na tvářenku, uděláte šup, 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 prostě aplikujete prsty, tak se vám to bude určitě líbit. A v podstatě tu máme poslední produkt, kterým je ta řasenka. Já si jenom chci určitě doladit ještě oči. Šáhla jsem tady po té She Glam paletce, kterou tady ukazuju fakt už jako hodně dlouho, že ji otestuju. A dneska udělám nějaký jenom takovou jako rychlovku tou paletkou. Ukážu vám, tady jsou tam takové krásné stínečky. Myslím si, že právě i k té růžové by se to hodilo, ale vezmu si jenom něco takového neutrálního. Asi pravděpodobně tyto dva stíny namíchám. Možná tady s tou uvidím, jak to bude vypadat. Ať si dám něco na oči. Zapráším si jako první oční víčko tady touto. Je to taková světlunko růžová a je matná. Uvidíme pigmentaci. Ještě jsem to vůbec neskoušela, tu paletku, jo? Takže fakt jsem jako hodně zvědavá. Bude to vlastně takový nahý make-up. Aby to nebylo jenom pár produktů, tak určitě jsem chtěla vám takhle tam přidat i nějaké to líčeníčko, ještě jako i těch očí, protože mám pocit, že vás to stejně nejvíc baví, vždycky ty oči. Ale bude to takové hodně fresh, takové hodně natura, a la natura. Takže takhle vypadá ten světlo růžovoučký jemný stín. Myslím si, že jako vypadá moc pěkně, prozáří oční okolí. V podstatě úplně to takto by mohlo stačit. Dívám se, co je tady ještě matného, ale je tady jako tmavě zelená, fialová a růžová, nebo respektive tady ta fialková, a to se mi úplně nechce, takže já v této fázi šáhnu do bronzeru, protože potřebuju něco neutrálního. Vezmu si nějaký takový blendící štětec, takový jako klidně chlupatější, protože jenom si tady zvýrazním tím bronzerem, do oka si píchnout nemusíte, zvýrazním si tady tím bronzerem ten oční oblouk, jenom malinko, aby to takhle jako vystoupilo, a ten vnější koutek bych trošičku tam jako dala definici, můžeme si to dát ze spodu, jenom to takhle jako šmrcnout, úplně šup, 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 rychlovka. Hned vidíte, že to oko trošku dostalo jako takovou definici, ale furt je to jako ve barvách vlastně takových tělových, přírodních, protože bronzer je vlastně jako barva opálení. Takže takhle si to dáme jenom tak. Tak jako v podstatě vidíte, že to dělám až skoro ledabile.
protože jsou to velmi takové barvy tělové, které se tam tak nějak jako spojí s tou pletí. Tak a teď právě sáhnu ještě do té růžové, která by se nám tu mohla hodit, a to je tahle. A ta už má jemný šimr, je to Shell Shocked, se to jmenuje. A vezmu si ji teda asi na prst, vyzkouším, že by to mohlo fungovat. A dám si ji tady tak jako do středu očního víčka, zkusím. Tak to tady takhle jako leda byla tím prstíkem dám. Myslím si, že by to mohlo vypadat dobře. Já do toho koutku to ještě takhle picnu tu tělovou, na prozáření. To potřebuju prozářit. No a v podstatě je to hotovo. Ty oči jako takové, jako ty stíny. Takže aspoň tak, ale byla by škoda ty stíny neprozkoumat všechny, udělat z toho nějaký trošku barevnější look. Vy jste mi dávali do komentáře, že by vás to zajímalo, takže nebojte, nebojte, určitě na paletku dojde. A jdeme na řasenku. Řasenka tedy je takzvaně mandlová, takže toto je přírodní řasenka, která před 13 lety proslavila značku Ere Perez. Má klasický kartáček z klasických štětin, takže žádná guma, to by sem ani jako se úplně nehodilo do filozofie této značky. Je takového konického tvaru a to složení, já se vám chci podívat přímo na to složení, pokud by vás to zajímalo. Je to esenciální přírodní řasenka, obsahuje mandlový olej, pečující složky, podporuje vitalitu a růst řas, a hlavně teda je vhodná na velmi citlivé oči. Já si teda takhle začnu aplikovat, oni tam myslím doporučovali, že nejdřív máte rád na ty spodní řasy. Nečekejte nějaké mega obalení řas, je to spíš takové jako přirozené, ale není to jako nuda, to zase říct nemůžu, že by to bylo nějaká jakože hrůza, že by to tu barvu nedodalo. Tady v podstatě u této řasenky bych viděla jako hlavní benefit to složení, že je pečující, je plná olejů. Díky tomu, že tam jsou ty oleje a že je prostě to složení takové jako jiné než běžné řasenky, tak opravdu vydrží, neobtiskuje se nebo zaručují to. Ale hlavně teda jako pro ty velmi citlivé oči. Znám hodně žen, které na to trpí, pak vlastně nemůžou nosit nic na řasách a pak je to třeba jako štve, užírají se tím, chtěli by nějakou řasenku, ze které by je nepálily oči. Vůbec tam nic jako neucítíte, fakt jako je to přírodní. Takže nějak jako neslepuje, mi přijde, že opravdu dělá takový jemný efekt, záleží kolik těch vrstev tam samozřejmě jako dáte. Chci vám ukázat efekty řasenky takhle zblízka. Myslím si, že dělá pěkný efekt, přirozený, nějaký, nedělá žádný slepený, ale je fakt, že to jsem zkoušela, nějak to neopadávalo, neobtiskovala se ta řasenka, většinou se mi řasenky i tady trošku obtiskujou, když se třeba člověk jako spotí nebo špatně si zapudruje víčko. Takže líbí se mi efekt té řasenky, musím říct. Určitě záleží na tom, jaké kdo má řasy, jo? Takže to je další věc. Určitě, ale má opravdu i jiné složení, je to taková hutná textura. Zajímalo by mě, jestli vy jste o této řasence slyšeli. To je jedna věc. A druhá věc je, jestli trpíte právě na takové ty jako citlivé oči, pálení očí, že vám ta řasenka většinou dělá jako problém a těžko si tu řasenku hledáte. Schválně mi dejte vědět. Málem bych zapomněla na obočí, takže to ještě vám tady si pročešu, protože jsem si dělala tu laminaci. Ten návod najdete teda v tom uzavřeném našem klubíku. Jsem fakt zvědavá, koho z vás opravdu tady ty témata zajímají, protože je mi jasné, že každý si laminací obočí třeba nedělá doma, nebo ho to nezajímá to téma, ale najdete tam i ty návody a typy právě jako s líčením. Takže obočí si takhle vyčešu, plně jednoduše. A jenom si fixou, tady mám taky z toho šínu, to už jste u mě viděli, tady tu fixku, tam, kde mám pocit, že mi jako chybí chloupky, nebo si to chci zahustit, tak si to tady takhle dokreslím. No a my jsme na konci videa. Představila jsem vám všechny 4 produkty v akci. Chtěla jsem vám takto představit ve videu produkty Ere Perez, protože si myslím, že stojí za pozornost. Nejenom tím, jaké mají složení a filozofii té značky, ale opravdu ty produkty jsou funkční a velmi příjemné na pleti, splní to, co slibují, takže tady vidíte konečný efekt, ať už se teda týká lip tintu, zároveň tvářenka, make-up za mě jako super, krásně kryje, vypadá velmi přirozeně, nedělá žádný efekt masky, prostě jako toto je fakt bomba. Stejně tak
korektor, za mě jako pecka v kelímku, s přírodním složením navíc, jako krásně kryje, jako úplně boží. No a pro ty z vás, které opravdu řešíte velmi citlivé oči, nebo i rozmazávání, případně řasenky obtiskování, což tady to složení vám zajišťuje, že to bude držet. I ten efekt na to, že to je přírodní složení, dělá si myslím pěkné řasy. Takže za mě ty produkty, jako já je schvaluju, tak asi bych to řekla. To, co jsem vyzkoušela, se mi moc líbí a chtěla jsem vám to takhle říct i ve videu, že by se třeba objevili něco dalšího nového. Tak a jsme na konci, dneska už je to úplně všechno. Děkuju vám, že jste si dívali až do konce, doufám, že vás video bavilo. Budu se těšit na vaše komentáře, co říkáte tady na tu značku Ereperes, co se vám nejvíc líbilo za produkty. No všechno, cokoliv, samozřejmě se můžete na cokoliv zeptat v komentářích, na všechno vám odpovím. Budu ráda samozřejmě za like na video, to už znáte, a odběr mého kanálu, aby se video dostalo zase dál mezi ostatní sledující, a hlavně nezapomeňte prozkoumat ten klub. Pokud jste čekali na video s tou laminací obočí, tak na to mrkněte, já se na vás budu těšit uvnitř. Mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!